Pravý kritik má dokázat nejen vzdělanost, ale i hlubokou znalost toho předmětu, o kterém jedná, pazravou soudnost a dokázanou nestrannost. Pouze časem a studiem se získají znalosti o jakékoliv vědě. U všech spiritistických jevů je zásadou bytost duše, její přežití těla a její manifestace. Výklad událostí, které spiritismus připouští, jejich příčiny a jejich mravné následky tvoří celou vědu a celou filozofii, která vyžaduje vážné, trvanlivé a hluboké studium. Pravili jsme, že spiritismus je úplná věda, úplná filozofie. Kdo si jej přeje opravdu je poznat, musí tedy jako první podmínku odhodlat se k vážnému studiu a být přesvědčen, že nelze ho nabít hravě jako každé jiné vědy. Ve spiritismu máme co dočinění s inteligencemi, které mají svou svobodnou vůli a které nám dokazují každou chvíli, že nejsou podrobeni našemu rozmaru. Bůh nám udělil rozum a soudnost, abychom posuzovali duchy tak dobře jako lidi.